Ale tady jsem se koupil, teď se nedovolený v Itálii, jste Rimini, a teď se podíváme do toho rozbouřené moře, po noční bouřce, jo, jak víte, ještě to má takové špatné počasí a mě to dotáží takové ty obrovské vlny. Paradoxo. Je to hodně ani pro sérfaře. Koupeníčko. Jo, fakt, žádné koupeníčko. Já se loučím, no, hledajte se hezky, čau, čau.